Del... Samozřejmě, Marku, první otázka z Instagramu na tebe. Peníze, ještě nevím. Proč o sobě tvrdíš, že jsi podnikatel, když jediné to podnikání je tak maximálně prodávání ponožek na trhu? No, a to je ono, to je ono. Počkej, sedni, no, prosím to si poslechnu. Sedni si v klidu. V prdeli. Nedělej mi zlobu jméno narozeniny, sedni si. Na černý burze krach. Sedni si, mám kámo, narozeniny. To si poslechnu. Já jsem lidičký, že proč mi říkají Marek podnikatel? Moje pravý jméno je...